Požádám tě o satisfakci. Je to urážka na cti. Převzít mi takhle. Počkej ještě, až domluvím ty jeden holomku. My jsme spolu byli dlouho a já ji miluju, uvědomil jsem si to až teď, že je ta pravá pro mě. A ty jsi mi přebral. Můj nejlepší přítel, Louisi. Ona tě nikdy nemilovala. Se mnou je její. OK, chci vidět hezký čistý souboj podle pravidel. 3, 2, 1, teď! Takovej chlap jsem nečekal. Porazil si mistra. Ale nejenom v boji, ale i v lásce. Prosím tě, má milovaná, pojď ke mně. Na poslední chvíli chci vidět tvůj obličej, než tma pohodí můj svět. Franku, teď, když se podívám do tvých očí, my jsme přeci byli svoji nejlepší kamarádi. Známe se už od dětství. Vyrůstali jsme spolu. Běhali jsme spolu v březovém háji. A o všechno jsme se dělili. Proč jsme se museli rozdělit i teď pro Lízu? Promiň, musím odepsat. Vidíš, jak je úžasná. Já ji prostě miluji. Franku, už to cítím. Temnota mě svírá. Už odchází. Postarej se o ní. Už umřel? Ne, Louisi, dokud jsi byl naživu, nechápala jsem, jak jsi byl pro mě důležitý. Ale teď, když umíráš, uvědomuji si, že tě stále miluji a tvoje místo zanechává ve mně prázdnotu, kterou už nikdo nezaplní. Nechci o tebe přijít. Nemůžu od tebe žít, neodchází, lásko. Hele, už mě to nutí. Jdem někam jinam. Tak jo. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No.